Tak doufám, že jste nás, že jste Lukáše slyšeli. Neslyšeli určitě. Že se máš podívat na jednotlivé interprety z toho soundtracku a že mají svoje bandcampy a tam se to dá jakoby najít jako další jejich tvorba nebo nějaká příbuzná tvorba. Hele, Matrix nám poslal 12 otázek. Co si myslíte o tom, že se Electronic Arts vydala cestou digitální distribuce a myslíte si, že je to dobrá tržní strategie pro tak všeobecně známou korporaci? Myslím si, že v 21. století je to určitě špatná cesta. Druhý dotaz, Karle, myslíš to vážně, nebo to byl vtip? Takže Karol asi odpověděl. Myslíte si, že Wii U bude drasticky převálcováno Xboxem a PlayStationem? Už obkličujou prostě sídla, firem a určitě. To by se skačí z ty otázky. Ale jo. Takový, to jsou takový seriózní otázky a Karel. Ne, jako mě, ale ty vole, jako, že... jako co to je za otázku, jestli kurva do prdele asi v 21. století prodávat hry, vole, online je super věc, to je do píči, vole. Co jako k tomu říct, vole? Jak mám do píči vědět, jestli PlayStation převálcuje Wii U, vole, kurva, jak to mám jako vědět, vole? Jsem jejich analytik, vole, nebo co? No, můžeš si něco myslet. No, myslím si, že ne, vole. Jak moc stojí launch party next gen konzolí? Hodně. Launch party. Launch party? Launch party. V obědové večírky za stravenky se to dělá. Jako launch party. Chápu, vole. Záleží, jestli ji děláš v České republice, vole. No, ale když ji děláš v Čechách, tak myslím, že... Za kolik jedna Cčko dělalo launch party? Jedna Cčko nedělalo launch party next gen konzolí. Jedna Cčko nikdy nedělalo launch party, jedna Cčko peníze utrácí do... balíků, vole, opravných programů, vole, a na to pečů, strategii. Ne, a, ale prostě... A tak launch party v Čechách, když děláš, jako byla třeba poslední launch party, next gen konzole v Čechách, tak nemusí stát jako prakticky nic. No. Děláš v obchodě. Ale jakoby launch party na Times Square, to může stát tvoje pár milionů, no. Dolarů. Desítek. Milionů. Jak jasně, musíš si přisadit ještě jasně. Si, jo. Stolek! Stolek! Já si myslím biliony. Abych ukázal, jsem chytřejší než ty, vole. Tak, Karle, hele, tady prosím tě, taková dotaz na tvoje marketingové znalosti. Funguje ve hrách in-game reklama, nebo je to jen vyhozená investice firem? To by mi... To by mě taky zajímalo. To by mě taky zajímalo, vole. Jestli na tohle to by mi zajímalo, jestli na tohle to někdo udělal relevantní průzkum a já si myslím, že když zaplatím za hru, vole, 30-40 Eček, tak se ten dotyčný posere, kdyby měl prostě ještě jako být bombardovaný nějakou reklamu, jo, nevím, ale nevím, jestli na tohle to byl udělaný průzkum, tak bych si ho chtěl přečíst, protože by mi to zajímalo. No, já si troufnu přisadit. Hele, ale kdyby to fungovalo, tak to v těch hrách jako je, ne? Abych opět ukázal, že jsem chytřejší než ty. To tady. Ještě nebyli. Vzhledem k tomu, že se rozšířili. A vzhledem k digitální distribuci, oni už není tak zapotřebí. No, rozšířili jako... se až... A kdyby nepodařila se penetrace Blu-rayu do notebooku a do počítačů, nekupujou si to lidi, že? No, jasně. Rozšířili se až s PS3 a samotnou. Já nemám Blu-ray mechaniku, já... Jaký nemám Blu-ray? Já tam mám. Dobře, já tam mám. Tady v tom, ty jo. Já kdybych chtěl, mám třeba 4, ale prostě taky teda mám. Karle, hele, bude PSPčko v budoucnosti zatraceno, protože podobné hry se dají hrát na tydlifonech? Na tydlifonech, ne na normálních telefonech. Tydlifonech, jo? Tak tydlidá. Asi ne, vole, že jo. Já nevím, do prdele, já fakt nevím, vole, jako... Prvního analytika tady. Ty vole, píči, jmenuji se kurva Karel Samsung drdá, nebo co, vole, nemenuju. Já nevím, tak jako já mám rád PSP hry, prostě... Ale jako hraju je na mobilu prostě, tečka. Dobrý. Prosím vás, co očekáváte od Watch Dogs? Petře. Co očekám od Watch Dogs? Že přijdu k tobě domů, vole, nebo jako... To budou Francouzi s foťákem, ty vole, neprýst. Ne, hele, co si Karel myslí o Danově RPG? Myslím Kingdom Come. Počkej, ještě 3 pomlčky. A jak se těší na záchody, které tam mají být? Já nevím, jako uznávám prostě Dana a těším se na tu hru, jsem na ní hrozně zvědavej. A tečka, jako co mám o tom do prdele říct, prostě tu hru jsem nehrál, ne? Ale těším se na ní, to, co se o té hře říká, to, co se píše. Sami jste ho chtěli.
Jo, tak prostě jsem strašně zvědavý, těším se na to, protože pro mě osobně teď neřeším nějaký posraný trh a vole tyhle ty hovna, ale zvědavý, těším se na to, že si jsem fakt zvědavý a těším se na to, že si tuhle hru jednou zahraju jako za 4 a nebude to online let, ale víš, ale prostě těším se na to jako tečka, prostě co na to. Podpořil jsi ho na Kickstarteru? Nepodpořil jsem se tomu. Vydal 500 do Dungeon Keepera, jo, on dal 500 kratší EA. Co? No, 5 kilo EA. Vidíte, idiota, vole. A můžeš zavolat Faridovi, že to chceš zpátky. Farido, můžeš vypět v obědu, ty vole. Pane Drda, myslíte si, že se vyplatí kupovat Elder Scrolls? Jsem ohledně toho MMO, tohoto MMO dost skeptický. Stačí říct jenom... Nevím prostě! Ano, ticho! Stačí říct, pouze ano či ne, abyste neporušil NDA. Tohle je moderátorský fér. Určitě, já se hru rád koupím. Tečka. Karel odpověděl ano. Jdeme dál. Protože vlastně, když řeknu ano, tak říkám, že ta hra je dobrá. Tak si pozor, se slušně. Ale tady je perfektní mezidotaz. No. Jede Karel do Soči? Ano, na skoky na lyžích budu reprezentovat, vole. Zkazovat všechny ty vysportovaný... A to kvůli tobě to udělali v těch olympijských vesnici ty dva záchody teda? Bude 14 dní v televizi úplný hovno, jenom kvůli tomu, aby si nějaká kráva s rovnátkama zabrusila na stadionu, vole. Co to do prdele je? Nesnáším sporty, vole. Já se tady začínám docela solidně bát, ale... Fakt to, jako, vole. Tak a teď mě řekněte, kdo z vás se bude koukat na zimní olympiádu, na nějaký přenosy, jak posunou šutry koštětem, vole. Nenapíšeš, Pavle, něco spojeného s cestováním zase? Asi, co by asi napsal, když teď nikde nebyl? Díky úplně v prdeli má obnošený svetr, vole. Ten se nikam nepodívá, může no, cestování C-čkem napiš, vole. Hele, mám to. Mám 11. přednášku o Súdánu a tuším, že 16. o Kurdistánu a Araratu v Praze. To by mi zajímalo. Kurdistánu by mi zajímalo. Přijdu tam. Ale to je to poslední, čo výslova reaguje. Prostě ty přijdeš, vole, je to poslední, co si Pavel může přát, vole, na tu přednášku. Jaký MMOčko budeš v blízké době hrát? A vynech, prosím tě, Elder Scrolls, který asi hrát budeš. Čtenář, co posílal ten dotaz, tak zmiňuje Wildstar, na který se vrne. Ty Wildstar se mi docela líbily. Jsi to viděl v Německu, ne? Já jsem to viděl v Německu. Ale asi by mě víc zajímal ten EverQuest. Jo, to bych chtěl vidět, co to bude zač, jak to bude vypadat. Ale v brzké době to asi hrát nebudu, protože k tomu nemám přístup. Že? Takže jako na otázku, co budu hrát v brzké době, nevím, přijdu domů a budu hrát Elder Scrolls, protože to teď hraju. Že? To ti pan Poláček říkal, abys o tom nemluvil. No tak jako asi pak nemůžu říct v brzké době, tak ve výhledově jako v delší době asi budu hrát prostě Elder Scrolls a zkusím i Wildstar, ale prostě v brzké době, to znamená, že v 7 večer budu hrát Elder Scrolls, ale to říkat nemůžu, protože Petr nechce, abych o tom mluvil. Dobře. Když se někdo ptá ještě, jak by vypadala geniální hra podle Drdy? Ne, já právě si to proč ptá, to přečet? No, protože jsem chtěl vidět, jak se bude tvářit. A co řekne? Nevím! Kurva, nevím! Fotorealistická zvůra. Karel má v těch podcastech jako tu špičku na začátku, potom takhle ke konci to už dojíždí. To trošku, no. Mě tady nesmí kousnout, to je do šteka. Já nevím, co to je jako dokonalá hra prostě. No. Definujte pojem dokonalá hra. No. Ty definuj pojem dokonalá hra, to potom bych co... No říkám fotorealistický zvůra, nasnímaný Diablo. A co bys nasnímal? Ne, celý ne, svět ne, a pak bych tam chodil s panáčkem Diabla. V odolený vodě. V odolený vodě do vlaštěmi RPGčko. Suchou nohou, vole. Fakt, že tam má být velmi vychytaný PvPčko, do kterého jsme se nedostali prostě. Tak zatím. Zatím, tak ta PvE jako část... Jako my Karel Drda veliký, nebo... Já mluvím za dva sebe, že jo, 150 děleno dvěma, ještě hlížen. Není to, co mě jako na začátku znepokojilo do prdele, tady není prostě ta dolní lišta dlouhá, abych tam nasypal prostě všechny ty skilly, nepotřebuješ, je tam prostě takzvaný quick slot, zmáčneš kvěčko, vyjede ti kolečko,
a ty si do toho kolečka nasypeš prostě třeba lektvary, který potřebuješ, to takže hrubéš kvéčko, mrdho, teda prdho a jedeš prostě tímhle tím stylem prostě, jo. No a Petr už ti zkracuje honorář, říš to za každý sprostý slovo nebo vulgární slovo. Ne. Co se tady píše do mobilu celou dobu? Zatím ještě je to v dostné míře. Je dlouho na koně, to bylo dobrý, já jsem vždycky jel v lese. Co je třeba, tady budou, tady prostě jako mě úplně totálně naštvalo, tam prostě evidentně v zákulisí té hry je nějaký pan Singer, který prostě vytvořil divnou měnu, takže kůň stojí víc jak 17 000 zlatek a vydělat na něj prostě je úplně na nic. Jako prostě tam, já jsem se ke koni se nejse schopnej dostat, pokud tam neudělá nějaký Elder Scroll s cetelem prostě, který ti bude půjčovat, vole. Jo, jak se prostě vájí, jo. Prostě říkám, výborně, mám 600, jo, přijdeš do města, přijdeš k nějakému prostě vendorovi, řekneš vendorovi, potřebuji opravit to, co mám na sobě, vendor to opraví. Máš tři. Jako fakt, jako totálně, jako je to... A kdyby to bylo Elder Scrolls, tak si toho koně můžeš ukrást, když jsi zloděj, a to, že tam tohle nejde a že ta hra je ve skutečnosti úplně tradiční a mimočko mě na tom sere. Prosím tě, jdi a ukradni, vole, na baru prostě, nebo na výčepu, tady v té hospodě je mok, který potřebuji, aby si ukrad. Tak tam jdeš, nemůžeš ho ukrást, protože hospodský prostě stojí permanentně nalepený na výčepu. Že jo? Tak uláš kýbl na hlavu. Takže to... není tam to, že tu věc drapneš jako ve Skyrimu a povoláš na sebe prostě zbrojnoše, který prostě, že on začne zvát bacha, bacha, drda, krade prostě. To tam bohužel nejde. Nicméně líbila se mi tam taková ta, jakože to trošku rozehráli dál, že teda prostě říkáš, no prdeli, to nejde ukrást prostě ten mok, co mám dělat, tak vylezeš ven a tam jako idiotově ti prostě řáz, tam je prostě na šutru ještěrka, tak vezmeš ještěrku, odneseš ještěrku k baru, vypustíš ještěrku, jo, ještěrka začne běhat. Tak je eufemismus, vypustíš to tam ještěrku. Fakt je v té hře tohle? No, barman prostě znejistí, ježišmarja, do prdele, ještěrka a v mým baru, začne honit ještěrku, ty drapneš prostě mok, vylezeš ven, to je, jdeš prostě kolem NPC postavy, která takhle dělá, protože je znervozněná z ještěrky, že jo, a ty kolem ní projdeš prostě s tím ohromným mokem, on si tě už nevšimne, protože dělá takhle z té ještěrky a vlastně jakoby odevzdáš quest. Tak jsem si říkal, jako jasně, je to naivní trošičku, prostě nicméně pořád, jako, ale pořád mi to přijde lepší, než prosím tě, naší vesnici ohrožujou vepři, který jsou přes 4 kopce daleko, potřeboval bych z 10 vepřů přimíst 15. Takže drda, Karel zůstane. Já nemusím zůstat. Jo, zůstaj. Musíš. Zůstaj, dokud tady budeš, tak to žádá. Karel, zatím Faride, jsme probrali jenom jedno téma. Díky. Drž hubu! Držte, Karle, ticho, teď se loučíme, ty tady zůstaneš sedět na prdeli. Já chci tady dáš Farida. Dáš mikrofon. Já chci Farida. No, já tady nechci u tebe. Já chci Farida. Mikrofon, Herdo. Volejníka znám. Díky, Faride, díky, Honzo. Nech tam, zůstaň tam. Nikam nechoď, no tak. Dej mi to do ruky. Přesně takhle to bylo u mě, jo. Nehejbej se a zničil to. Já jsem dělal celou dobu, co tady sedím v zákulisí, tak mě fascinuje, proč to držíš, jako, proč to nemáš na uchu? No, protože to Pavel rozbil. Já? Ty máš tlustou hlavu, se ti to nevešlo na ní a zlomilo se to. Dřív to měl přece, ne? No, Dan Vávra měl být takovou třešničkou na dortu. Jak vypadám, nejsem pan, ukáž? Trošku jako svítíš bíle, člověče. To je dobře, aspoň nejsou vidět bradavky tolik. Může se hlavní postava, a to je dobré, Vogon se ptá, může se hlavní postava v Kingdom Come Deliverance pokálet? Posrat? Jako jen tak? No třeba sežereš nějaký brusinky, no. Jakože bude tam klávesa vyloženě, že je posrat. Péčko, jo. Nemůže. Ale zajímavý nápad. Počkej, na S-ku VSAD, tak na S-ku bys pokaždé souval, tak bys skládal. Petr Poláček z další lehní kampusu. To je asi pravda, ty vole, kdyby si chtěl dát sraní na S-ku. Mikrofon, vole. Kdyby si chtěl dát sraní na S-ku v týře, tak pokaždé, když budeš couvat s tou postavou, tak budeš zároveň kálet vlastně. To nejde. Že jo? Zanecháš tu stopu. A ještě navíc si to budeš dělat pod nohy. No, přesně. Okay. Děkuju. Adame, děkuju. Trail of shit. Tak, a pak ještě jeden dotaz od Padreho, jestli si dovedeš typnout, v kolika FPS to poběží na konzolích. A jestli tam budou prcat psi na návsi, no. Tak to jako, vole.
To je nejdůležitější, přesně. To je... No, ale vy tam máte... Zajímavé, jaký další problém ještě tenhle člověk řeší, to jako. Hele to, ty, ale vy tam budete mít psa, ne? Jako nějak. Mm. A jak to s ním vypadá? No nevím, jako je čtyři nohy má, tu hlavu. A zase jako, chodí. Když tam budou prcat psi a budou prcat, a bude prcat vlčák z vlčáčicí, tak je to tak, jako, tak je to jako čistá rasa, to už je fašismus. Karle, už ne, jen ho nech, nech ho, nech ho, nech ho. Čili prcat ano, ale voříšek třeba s pudlíkem. Jo. Pudlíky neměli tehdy. No, to by se zdivil, pudlíci byli v té době, v 16. 15. století už pudlíci. To měli na hlavě, to byly ty účesy, co vypadaly jako pudlíci, vole. Ne. Co to kurva řeší? Co to je za člověka? Dej mi na něj adresu okamžitě, vole. IP adresu. Co ty lidi řešejí prostě, vole, jako kurva. Nechápu, vole. To jsou úplně stejně blbý dotazy, jak kdyby se ptal Veselovský někoho, vole. Ale kdyby jsme byli v Americe, jak už se sebral FBI závno. No. Tak oni už jedou, že jo, ale chvíli. Takový harassment, ty jo. Takže Karel se právě zeptal, jestli už Dan uvažuje o nějakém publisherovi. Ty vole, tak se na to zeptej, až bude vypnutá kamera a stream. Tak vypnout, vole. Ty. To ne, ještě jeden. A proč by se mě zeptal, mě ptát mimo? Já nevím, jestli to třeba to je tajný, vole, já třeba vím, vole. Nevím, tak jsme to, jako, tak jsme to ne, na Kickstarteru, ne, tak jako... O publisherovi uvažujem ve skutečnosti jenom na to, aby to teda jako vydal, že, jako, vydal. Že prostě jako udělal ty krabice a dal to do krámu, že jako, to je něco, co pak nemusíš dělat sám, a když ti někdo dá dobrou cenu, jako, že to teda udělá, že bychom si plácli, tak to ještě jako, ale v zásadě ne, už to je rozhodnutí. Ne, prosím, běžte všichni dopryč. Tak ahoj všem, teda teď to všichni slyšíte? Čau. Ne, neslyšíme, ty vole, zamávej do kamery. Tady něco šumí v tom mikrofonu. Jako, to je sebekritika. Jako, comeback, ty jo. Třeba to, jestli řekneš, podíváš se do zrcadla, řekneš, že jsem tlustej, začnu chodit s Honzou Olejníkem plavat a... A pak se na Honzu Olejníka vysere. Já bazen? Ty bys... Ježiš... Já chodím plavat. Fuj. Ale prostě sebekritika, jako co to je sebekritika? To jako budu psát recenzi sám na sebe, nebo... Že... Kolik bys si zdal? Ne, to je to, že jsem... 9 z 10. Jo, dobrý. To je to, že jsem prostě pořád jako to po sobě čet, až to nebylo ani hotový a přišlo mi to jako hrozně hloupý já, a prostě to nechci myslím, jako... Já si prostě fakt myslím, že důležité je kritizovat ostatní. Hele, Honzo, když tady tak jako seš, ty jsi tady s Karlem Drdou tvořil jako takovou tu komickou dvojku jako Laurel Hardy, no, a Boba Bobek. Ale to, my jsme si v poslední době řekli, že pojedeme spíš jakoby vážně, takže všechno třeba, co Karel píše na Twitter, tak myslí smrtelně vážně. A jako přemýšleli jsme o tom, že bychom udělali nějaký prostě vážný pořad, prostě debatní o hrách, filmech a tak. Katovnu takovou jako. Tak by byla drdovna. Tak, že jo, ty vypadáš jako Just ve svý podstatě, takový mini Just. Jo, těm fouskám a to jako. A ten, jak se jmenuje podle jídla, taky je dobrý, ten, ale ten úplně se rejžek, ten se stáhnul, ten už tolik nepíše, ale... Dorazil nám další. Můžeš ho zabrat, aby jako viděli, že, komu, proč, že nejsme dementiky, říkají... A nic tam není, že jo? Prostě by mohl jako Adam nastrčit jenom tu plešatou hlavu, takhle to vajíčko, aby vyjelo do záběru a se zajelo. Ještě jednou, že co reportér... Jestli by se stvářil stejně vážně jako reportéři TV Nova, když někdo zabije štěňátko ve vážném pořadu. Dá se tě tilvájen. Já nevím, ale česká žurnalistika jde úplně do píči, bych řekl. Objektivně řečeno. Včera jsem fakt říkal, že česká televize dosáhla absolutního dna, vole, kde prostě včera se stala v nějakém prostě zasifleném městě, někde prostě tragédie, nějaká psychopatka zavraždila dospívající dítě a česká televize přispěchala s grafem, kde všude musela přestupovat a intervaly vlaků, vole, normálně. Jako novinky analytický graf toho, jak se dostat z Ostravy, vole, do Žďáru nad Sázavou. Ale tady, novinky CZ, ty vole, transport tycoon, ty jo. No, to je prostě už jako, já jsem koukal včera večer na nějakou diskuzi tady k té věci a říkal jsem si, to je prostě úplně, ty
tam seděli a čekali, prostě kdy už to přijde. My potřebujeme český Columbine, nemáme o čem mluvit. Konečně to přišlo, prostě úplně člověk vidět ty rozářený výrazy, vole, na těch držkách těch mladých, vole, ambiciozních zmrdů, vole, který jsou ve druhých ročníkách soukromých žurnalistických vysokých škol, vole. Jo? A už se do toho zatáhli počítačové hry, jakože hrál? Ne, hry? Protože to byla ženská, že jo. Aha, jo, ty nehrajou vlastně. Jako. A to prostě, a to samozřejmě, a jestli tak hrála určitě GTAčko. Tyhle lidi vždycky hrajou GTAčko. Nebo Call of Duty, nebo Call of Duty, vole. Kde stačí jenom pár stisknutí prostě, aby si zabil protivníka. Prostě schizofrenička, která si zahrála v Ostravě Call of Duty, přesně podle správního grafikonu přestoupila asi na 6 místech a pak jela vraždit prostě někam do nějakého městečka někde, nikdo neví kde, vole, kde. Ne, ale ty jsi měl nějaký koketování se sportováním třeba jako s koloběžkou, ne? Teď v poslední době. Já jezdím na koloběžce, já jsem si koupil speciální koloběžku. A jezdím na koloběžce. Elektrokoloběžku? Ne, normální koloběžku, dám na ní 10-15 kiláků, ale je ti to hovno platný, když si, vole, v 11 večer grilluješ, vole, kachnu. Vole. Jo, takže prostě jako... Ty si v 11 v noci grilluješ kachnu? No, kachní prsíčka. Ty, vole. Normálka, ty vole. Plamenometem. To hodíš a v půl jedni se nadlábneš, na Netflixu si pustíš bridge, vole. To může tady Jakub Horský se ptá, jestli se mu to zdá, nebo Karel skutečně zhubnul a okolik. Zhubnul jsem asi o 30 kilo. Mám 75. Z původních dvou set. To ne, vypni to, vole, toho nechci slyšet, vole. Normálně hoď to někam. Hoď to do kapsy, ne, já to tady neruším, vysílám. Myslíš si, že na ČT24 jim zvoní telefon a kdo to je? Tak trošku profesionálně, nic jste neslyšeli. Nic? No. Oni neslyšeli možná ani tebe, jak jsi měl ten mikrofon, to bylo daleko od huby. No, změnil auto, změnil SPZ-ku a už je krytej. Jako. Ne, podařilo se mi... Důležitá věc, s novým autem se mi pořád, ať jsem se odstěhoval do úplný prdele mimo Prahu, podařilo udržet pražskou poznávací značku, prostě. Takže jsi miláček vesnice. Pořád jsem prostě Ačko. Jo. Až přijde na řadu prostě u SK, dvě SK, tak pak si přehlásím trvalý bydliště prostě do odolený vody a požádám prostě o tuhletu poznávací značku. A jsem zvědavý, až prostě na tuhletu kombinaci přijde. SS88. Jestli na to tenhle stát bude mít koule, anebo se teď začne vymlouvat jako, no ty dvě SK, to by vzbuzovalo negativní. A tak aspoň SA, vole. Tak aspoň SA proběhlo. A já jsem říkal SS, jo, proběhlo. Teď jsem čet někde, že SS nebude, že to jako samozřejmě dali pryč, že prostě to nemůže být, protože by to připomínalo. Čili vlastně ten stát říká, že jsme dementi v dějepise, protože SA jako proběhlo. SA je a SA nevadí, kdy to byly stejný hajzlové, vole, že jo? A SU je, vole, zkratka, vole, letadel, vole, ruské, který bombardovali, vole, Vietnam, prostě, jo? A to nevadí nikomu. No, mám třeba, pravdu, ne, no, hele, mám vždycky ona, pravdu, ale ty vole, i kdyby si na té SPZ jsem měl napsáno Gestapo, tak to nic nezmění na tom, že máš Rapida, vole. Docela bizarně v Německu myslím, že Hamburg má HH. Což je úplně absurdní, protože tam podle mě... Adolf Hitler jako chocky. Čím větší město, tím méně písmenek. Takže ano. Jako třeba Berlín má B, že jo, Frankfurt má F. Takže nevím, proč má Hamburg jako dvojpísmený. Ale no. Protože dost velký město je jednopísmený. Takže jako to vypadá dost podezřele. Ale to je jako jsem se dozvěděl, že 88... Ty vole, nemávej si mikrofon. Zkrátka, 88 znamená, co že to znamená? Heil Hitler. No, a my jak chodíme s volejníkem plavat... Tam je safe, tam je skřínka. My jsme to začali kontrolovat a tam je skřínka číslem 88 a ta je vždycky obsazená. Všechny jsou prázdný, 88 je plná. Podle mě tam chodí nějaký prostě opravdu jako pravověrný fašista, vole, který prostě... A když Pavel Kraula, tak hajluje. Poznáš... Prostě takovýhle... Já jsem prostě duševně prostě, mě v životě nenapadlo, jakože 8, pak jsem se dozvěděl, že mi to říkal tady volejník, že 88 má Hitler, tak jsem na Wikipedii a oni to opravdu některý lidi používají jako tajnou zkratku, jakože
Jakože prostě... Jako je tajný nacistický pozdrav. Jakože tajný nacistický pozdrav. Idioti ty lidi prostě. A pak chodí plavat na šutku. Fašisti chodí plavat na šutku. Tak to zkus, normálně... jako v těch, zkus to v těch sprchách, jako v tom bazénu, víš? Jako přijdeš tam a 88. A jestli si někdo ozve nebo ne? Jako, si ne, to bude člověk, který bude mít vždycky to mejdlo na nějaký poličce, aby se tam vždycky takhle natáhnul pro něj, že jo? Podle toho to poznáš. Přesně, fašisti mají, přesně, fašisti všimni si, přijdeš k fašistovi domů a nikdy nemají noční stolky, jo? Vždycky mají všechno na, jo, někde v této úrovni, aby se proto mohli natahovat. V aspoň... německých obchodech v regálech zboží, nejlepší zboží je prostě... Vždycky, zboží. No, tady, vole, jo, a hledaj prostě, když si jdeš koupit časopisy prostě a ještě jeden blik a šáhneš prostě, jo? A nikdy ne... Němci hrozně milují tramvaj, přesně tak. A všimněte si, držej se vždycky pravou rukou. Že? Prostě. Všiml jsi, jak mají rozměrný vlaky? No. Aby se tam vešlo hodně lidí. To je taky jako neopustilo moc. Ne? To je, to, je to v nich prostě. Je to v nich. Uvítal by si hru za nacistu? Cože? Za nacistu hru, vole. Co za nacistu? Jestli by si rád hrál jako hru. Jako roli hrál. Jak jako roli? My jsme navrhovali. Na Oculus. Je to prostě, je na Oculus. Vole, jestli na Oculus. Jako concentration na camp, tycoon, ty jo, tak končíme od Tycoon, tak úplně... ale na Oculus Rift, ty vole. A dalo by se to prodávat jako vlastně výukový... Multiplayer, vole. Multiplayer. V bandlu koupili si zbandlovaný Oculus prostě a chcete hrát za dozorce nebo vězně prostě a teď by si koupil nádraží k tomu prostě tu krajinu. Tyhle věci, že jo, prostě. Ty vole, pánové nás zavřou, jako. Kdo zlomil toho? To spadlo samo. To určitě. To fakt spadlo pak, samo, nikdo se na to... Pak se podívej na záznam. Hele, vidíš, jo, to je tvoje, na, vezmi si tohle. A mě to čokoláda. Jo. Dej mu klidně víc, on je takový hubený. Tak poláček, to je podobizna poláčku. Tak to zlom, dáme. Dík. Právě jsme si žrali Petra Poláčka. Hele, Ellen se tě ptá, u kolika fašistů jsi byl doma? Na jak pravidelně navštěvuješ? Máš příbuzný v Německu? Tak další... nemám, tak nedolézej. Opět, koupili jsme chalupu na kopci. A kdeže to jste? Tamhle! A pak jestli máš přítelkyni, to je další dotaz. Nemám. Tak. A pak Lukis tady jako podotýká, že všude mimo diskuzní fora v České republice má nick Lukis 88. A doteď na tom neviděl nic špatného. Takže... No tak hochu, tak prostě s tímhletím nikem prostě to je schvalování holokaustu a jako tohleto prostě okamžitě čekujeme tvojí IPinu, předáváme to prostě šabatový, vole, s ombudsmance šabatový, jo, jakmile uvidíme, že si šabatová umyla vlasy, jedeme, předáváme na tebe kontakty prostě a jdeš, končíš prostě, to je tvůj poslední čat, kam si psal, budeš čatovat na provázku ve vězení na Pankráci. Prostě, je to tak, ale... Motáky. 80, co? Motáky bude. Motáky, normálně prostě online motáky. Tak myslím, že Karel nesklamal a rozbil to. Ale že mu to trvalo, jako musel přijít to téma, že je jediný oblíbený. Jaký oblíbený? Máme s Honzou, máme dvě oblíbený. No, ano, a to druhý bychom tady, to ne, prostě jsme slušný. Hele, jak se staví Karel ke Gamersgate? Nějak, o ničem nevím. Já dělám pochcaný tabulky, ty vole, do večera, vole. Hele, a všichni, co se narodili roku 1988, tak jsou jasný? Mhm. Nejhorší lidi, to byly 1888 ročníky, kdy vlastně jako Heil Hitler, jo? A 1.8 je Adolf Hitler, 1.8. No, 1888 to byla prostě to byl fašistický ročník prostě, takový jako prenatální fašistický ročník. V takhle silný značce mohli konečně vypustit vypadávání prostě předmětů ze zvířat. Jak se do prdele do malého pavouka vejde prostě ohromná hala partna. Prostě jsem si přesně vzpomněl na to, co tenkrát rozebíral u Skyrimu Dan Vávra. A víš prostě... jak? Protože v tom světě je prostě magie. A pak no, je prostě vlastně možný cokoliv. Jako. Je magický pavouk, protože to je kouzelník. Magický pavouk, magický pavouk. Ale jak dělá kouzelník? No, jak dělá prostě kouzelník, že vytáhne prostě z
z klobouku králíka, že jo, je, má prostě šikovný prsty. A teď jsem, že ten pavouk má těch prstů kolik? 6? 8? Ty vole, halapartna, takhle. Teď jsem, ty máš brnění, jako, krosna někde a u sebe milion věcí. Tak proč by do prdele pavouk co, nemohl mít jako zbroje? Jako? Ale co, co prostě... máš proti pavoukům? Kuci. Děkuju, Petře, děkuju. Já bych chtěl jenom říct, Lukáši, až se jednou dostaneš do situace, že budeš moct stáhnout prostě hru z Apple, protože tě sere, že jsi vydělal miliardu dolarů, tak kurva mluv prostě, jo? Tak, zpátky k otázkám. Teď jsme vlastně na E3 viděli ukázky. Přímo byl tam Hlavák, myslím, Pražský hrad, Žižkovská, víš, tak nějak to tam bylo nahňácení vedle sebe. Proč se vlastně hry, nebo ono to jsou spíš filmaři než hry, ale obecně to zasazení do té Prahy, čím myslíš, že to bylo motivované? To není vůbec sugestivní otázka. Ne, já jsem tady, předně bych chtěl říct, já teda nechci ti rozbořit prostě vysílání, protože nejsi Dobrovský prostě, ale chtěl bych říct, chodím, přátelé, každý týden cvičit. Nahatej. A chci vám ukázat, tady už je žlábek, takže hubnu, jo, už to zavírá. Petr Prošek, bývalý EA guy, mě trénuje a hubnu. Tak, a teď kde už se expoluje? Děláš to na náplavce, jo? Podle mě je úplně fatální prostě dát do hry Prahu, protože Praha není kdo ví jaký město. A je to přesně o tom, zbohatlický vývojář přiletí do Prahy, zašukat si na levným privátu, vožere si držku popovickým pivem, pak jde k flekům, pak si koupí, pak se podívá na Anastasův portál, prostě projde si Vinohradskou, tam a naspátek, od Václaváku na Želivárnu, od Želivárny na Václavák, nechá 20 prostě po bordelech, přijede zpátky a řekne, Prague Experience, Prague is Magic City, vole. Pražský hrad na kopci, nedá se tam eskalátory, výtahy, nic prostě, díry na silnicích. Primátorka, který není rozumět, mluví jak Gustav Husák, doufám, že bude nějaký quest s Krnáčovou. To by bylo úplně nejvíc. Augment, no. prostě ty máš, projděte Deus Ex Praze bez použití zbraně a teď prostě jediný místo, kde musíš pokud brokovnici, je prostě magistrát hlavního města Prahy. Tam se nedostaneš, protože je zavřený tunel. Vole. Protože je zavřený tunel. Máme tady alternativní cesty, můžete se proplížit a tudy ne, protože to ještě není otevřený. Já nechci, aby to sklouzávalo k legraci, ale prostě chci říct, že prostě já, když jsem se dočet někdy jako Deus Ex Praze, tak jsem si říkal, to jsou idioti prostě. Měli to dát kolína nad Rýnem. Tohle město je plný Slováků, Moraváků, cyklistů, jak tohle všechno do té hry narvou, ty vole. Augmentovaný Zeman, na toho nesmíme zapomenout. Představ si prostě, jak takhle se na tebe řídí, ty, co jsi vyjmenoval, prostě Moraváci, cyklisti, všechno v jednom, prostě, a tam teď, stojí ten prostě, Jensena. A teď prostě olejní oželnici koupí, ex prostě, jo, bratr Torrent dodá hru, oželnici prostě jde hrát a teď má prostě za úkol projít po nábřeží, protože prostě tam je nepřítel, ale nemůže, protože Krnáčová nábřeží přes víkend zase zavřela. Prostě. Ale to jsou taky neviditelný zdi v těch hrách, jak prostě jdeš a najednou se pozor, zase... Pozor, nábřeží, který je zarostlý plnovou sama těch hipstrů, že? Prostě bude mise na náplavce. A nebo jsou tam takový ty metry vysoký zábrany, co se nedají přesvědčit. Neprojdeš a musíš je postřílet. Ty vole, to bude blbá hra. To bude blbá hra. Zní jako Game of the Year, jako 10 z 10. To bude prostě sedmička, takový to nenasrat, ale jako trošku pochválit. No. Ne, jako prostě, jako je to asi do jistý míry, teď jsem někde čet, je to asi teda 3 měsíce, že prostě ten důvod, proč se po Praze motají prostě tisíce Korejek, což mimochodem, to je strašně zajímavá věc, to mě řekl známej. Korejky jezdějí šukat Japonce, protože prej, co se týče asijských penisů, Japonci mají největší penisy, takže Korejky jezdějí šukat Japonce. To mě říkal známej, nebudu jmenovat. Nebo Japonky jezdějí šukat Korejce? Nevím. Ale Korejky jezdějí do Prahy, protože v Koreji běží nějaký jako seriál a la Ulice, který se odehrává v Praze, jako dokonce točej nějaký záběry natočili v Praze, nějaká prostě romance a prostě turisticky prostě se jako
Praha stala prostě velkou jako atrakcí pokorejce. Žasnu nad tvýma vědomostma. Že jsem jako jezděj. Takže teď si představte, že prostě nějaký schudlí gameři prostě začnou jezdit díky Deus Ex do Prahy a bude prostě ucpaná Praha, MHD, prostě Grigar, který odmítá jezdit autem, který prostě do dneška nemá řidičák, nebo ho šestkrát udělal a šestkrát mu ho sebral, já teď nevím, jak to je, tak prostě bude jezdit na rfu, a to v té hře nebylo, ty vole, jako, no, prostě, že to metro nejezdí, že to metro jezdí po 15 minutách, to v té hře nebylo, tam se to naudovalo hned, vole. To Žižkovská věž není vedle toho hradu, ty vole. Ta tramvaj byla poloprázdná v Deus Ex a tady to smrdí, vole. A ten vlakový koridor taky nevede, ty nevěděli lidem příkopem, ty. Ale jako chtěl jsem tím říct to, že tak jako Korejky se sem jezdí prostě odpočinou, protože prostě se jim Praha líbí díky nějakému korejskému televiznímu seriálu, tak prostě může Deus Ex prostě v té gameové komunitě prostě pomoc turismu v Praze, Okamura, že jo, který vede ty turisty sem nějak tahá, že jo, tak se do toho zapojí, Krnáčová se do toho zapojí, bude na obalu té hry prostě s tím vysokým čelem, na vrcholku toho čela bude napsáno Deus Ex. Tam bude mít port, takhle do palice. Tam bude mít port, takže ty když... Na tom značka Agrofert. Přesně, kolektorka bude hlava Krnáčový prostě, která se bude točit jako majáček prostě. A do toho bude blikat. A bude blikat, ty vole. Deus Ex Krnácová prostě, jo. V barvách řepky. Barvách řepky olejky. No, tak ty vole, to... já bych to tím uzavřel a jdeme prostě. Já tím to zavírám server Games.cz a veškerý podcast. Ne, ale jako já doufám, že jsem to osvětlil všem. Je mi to úplně jasný. Měli to udělat v Drážďanech. Drážďany by se mi líbily. A teď jde o to, kdyby se to tam odehrávalo. A muselo by to být u Karlštatu, viď? No. Co? Říkal nácky. No, to jsou takový ty kontroverzní témata, tak náckové už mají prostě svoje hry, no. Že jo. Ty, ale takový potom prostě Kinectový Just Sieg Heil, jako jo. Ale to potom... Sieg Heil Simulator, ale teď to jsem někde dělal nějakou takovouhle fotou. Teď mám pocit, že jsem ti posílal, já jsem dělal Sieg Heil Simulator. Děti, tohle doma neskoušejte. A musíš se fakt trefit do té správné polohy. A ty koupíš prostě ty hry a budeš tím s tím podarovat děti třeba v nějakém ústavu. Ty vole, ale já jsem dělal v obal Sieg Heil Simulator. A vlastně ty nemůžu... Děti s pahýlkama nemůžou hrát Sieg Heil Simulator. A Karla, to mi nahráváš na debatu, která proběhla nedávno nahoře v redakci, kde jsme řešili Jurský svět, ten nový dinosaurí film. Tady a řešili jsme Kung Fury a obecně laserový dinosaury a nacistický dinosaury. A říkali jsme si, jak ten chudák, ten Tyrannosaurus Rex, kdybych chtěl hajlovat. Že... To jsem dělal já, ty vole. Já jsem předběh dobu, vole. No. Říkáš, jak si předběh a je to dobu. I s Kinectem. Ty vole, úžasný. X-Kastem. Pro Kinect. Jo. Pro Kinect. Sieg Heil Simulator opravdu existuje. Führer Kinect? Führer Kinect, a je to z 12. února, vole, takže jsem vás všechny... A co by si dal, jak bys udělal kolektorku na takovýhle... Jako... Brigadírka. Dokráčová. Boty, že ono, puky prostě, ty. Nebo bys dostal pouštní lišku mrtvou. Takovou tu vycpanou. A mulťák, ty vole, se řadí se do sebe. Asymetrický multiplayer. A pak testuju pozornost, že jo, sedíš prostě u televize, nic a najednou ti tam blikne, vole, hájo, vole, musíš vyskočit. No, ten no, asymetrický... Že to jako čekuje tvojí pozornost. No. Prostě rodinka za play kinek, na pozadí běží konzole, koukají byli... na ulici, šest dětí a mami, co to děláš? A teďka jsou ty žebříčky toho nejvyššího skóre, můžeš porovnávat, vole, s ostatníma. Hajlčí v menu. Nebo aby jsme byli korektnější, tak asymetrický multiplayer, když na jedné straně máš, že jo, ty štuky a ty lehký tanky a na druhé straně máš tu jízdu jenom. Jo, jasně, jo. A máš týden na tu misi, nebo za jak dlouho padlo Polsko. Ale udělal bych to, protože teď frčí otevřený svět. 16x16 kilometrů a kde chceš, se můžeš postavit a zahajluješ si tam prostě. Jo? Můj kolega v prehistoricky dávných dobách, no. Kultuře nebudu jmenovat, přeložil film Good Will Hunting, lov bude dobrý, vile. Dvakrát zužitkoval vila. Takže vila zužitkoval dvakrát prostě.
A vyšlo to v rovinách. Lov bude dobrý. A Fate No More už na mě nešahej. Taky. To už to je tak 20 let dozadu v rok a popu, myslím, že to bylo. Není nekorektní pojmenovat brýle HoloLens? Já si říkám HoloLens. Proč? Holocaust Lens. Hele, já ho čtu. Já, hele, to by to fakt nedošlo? Já myslím, že... Ne, nedošlo, ale